Vítejte u dnešního videa, dneska si dáme otázky a odpovědi, jsem tady zase se Sárou, na Instagram jsem dával post, že se můžete ptát na co chcete, takže přišlo nějaký fakt jako dost divný, ale o to zajímavější to dneska asi bude, takže tohle je všechno k intru a jdeme na to. Budeme to dělat tak, že vždycky jednu otázku vybere Sára a jednu otázku vyberu já, aby to nebyly jenom holčičí otázky, takže můžeš začít. První otázka, jak dlouho spolu jste? No, to je taky komplikovaný, protože my jsme to neměli úplně takhle jako, ale spíš tak jako, ale teď už jako stoupáme zase dlouho nahoru, ale jsme spolu 3 roky. 3 roky. Já dám prostory vám, lidem, co cvičí a ptáte se na nějaký otázky. Je dobrý nápad po utužování jít cvičit? Já jsem věděla, že to vybereš. Jak jsi věděla? Nevím, prostě jsem to věděla. No. Hele, určitě ne, po otužování je to tělo úplně zmrzlý, takže naopak se dává otužování po cvičení. Některý studie to vyvracejí, že to není dobrý nápad, některý naopak, že jo. Každopádně má to zmírnit nebo zlepšit ten proces regenerace těch svalů. Záleží zase na jaký trénink vlastně předtím byl. Takže určitě nedávat otužování před cvičením, ale spíš po. Já to dávám a je to fakt super. Ok, teď ty. Your choice. Co máš nejraději na Sáře? Já jsem věděl, to je co mám nejraději na Sáře? Jednu věc musím vybrat? Já nevím. Nejraději na tobě mám... Že mě podporuješ prostě ve všem. Že kdybych se teďka rozhodl, že zanechám všeho a mojí misi bude dopravit hovno na Mars, tak Sára mě v tom prostě bude podporovat, takže to je, si myslím, pro chlapa nejdůležitější. A to je asi tohle. A skvěle vaří, já to jsem postupně zjistil, až teď, co spolu bydlím, ale vaří fakt jako kurva dobře. Dá se zbavit nějak prohlubně mezi břišními svaly, nebo je to geneticky? Jestli myslíš, že ty svaly na břiše máš daleko od sebe, tak to je geneticky a toho se nezbavíš. To je asi všechno. Ty. Jak jste se vlastně poznali? No, to je tak, my jsme se Sárou znali už hrozně dlouho. Od nějakých, od 12, od 13, ale vždycky, protože oba dva jsme byli z Davids, tam jsou dvě základky, který jakoby, máte East Side a West Side, takže jsme byli jako znepřátelený gengy, ale když jsme se potkali, tak jsme jakoby se třeba pozdravili, ale tím to končilo. Tím naše konverzace končila a pak vlastně nějak, jako my jsme přátelé na Facebooku asi 12 let, ale já jsem měl dlouhý vztah, Sára měla spoustu vztahů a vlastně skončilo, nebo takhle, na vejšce, tak jsme se potkali na vejšce, na zkoušce, kde já jsem měl svoje nejhorší období, protože jsem bulkoval, dělal jsem taky ten dirty bulk, takže jsem prostě, já jsem měl asi 90 kilo, byl jsem totálně vyžraný, jak prase. Mega. A měl jsem svetr, jo, nějaký no, šedivý svetr. A džíny, ale úplně narvaný v tom byl prostě, fakt to mi vypadalo, že exploduje. Já jsem prostě prdel, ty vole, obrovskou. No a ptá se mě kámoš, jestli se mi Sára líbila. Říkám, že jo. Jo, a pak to vlastně bylo tak, že Sára mi furt cpala materiály na matiku. Já, jak jsem tu školu vedl, tak jako sporadicky, tak jsem prostě scháněl co nejvíc materiálů. A Sára, že nějaký má. No a tak jsme se sešli v KFCčku. Pak jsme se nějak začali psát. A pak začala naše horská dráha a teď jsme tady. Kolik si vyděláš YouTubem? Tak to je otázka z náhledovky, kvůli tomu většina z vás přišla. A asi hodně vás zklamu, protože já vám tady klidně ukážu statistiky. Já jsem ještě ani jednou nevybral prachy z YouTubeu. Pokud by se jednalo čistě, že bych se měl živit jenom příjmem z reklam z YouTubeu, tak bychom byli těžce na mizině a Sára by mě asi musela živit. Já vám tady ukážu statistiky za celou dobu, co točím na YouTube. Ať pravidelně, nebo nepravidelně. To znamená, od konce roku 2016 jsem si na YouTube doteďka vydělal, já nevím, jestli to vidíte, ale je to 1900, já vám tam dám screenshot, jsem si vydělal $1930.
a nevím ani, jak se to vybírá. Takže ty peníze jsou tady, pořád se tam štosujou a pak musím nějak zjistit, až bude nouze, tak je vyberu. Takže pokud by se jednalo čistě o YouTube, tak bychom byli na mizině. Největším se vyděláváme online coaching a jídelníčky a zároveň ještě spolupráce. Založí se hry YouTube kanál. To můžeme dát, ne? Co jsi řekla? Zopakuj tu otázku. Založíš Sáře YouTube kanál? Hej, jestli chcete, abych Sáře založil YouTube kanál, ne, nikdy, tak baby, dole fakt. Do komentářů napište založ. A když tam bude hodně komentářů, tak jak to založím? Ty jsi dělina. A já Sára bude pravidelně kanál. Přidávat videa. Přemýšlíte už nad dětskem? Ne. No jakoby, tak bavili jsme se o tom, že jakože do budoucna bychom chtěli. Tak já se mega těším, až budu mít děti, ale ne. Prostě teď. Když je někde dítě, tak Sára vždycky udělá takhle ramena nahoru, ručičky do... Já miluju děti, fakt miluju děti. A zvířata, a všechno. Ale jako do budoucna určitě oba dva chceme mít děti. Takže doufejme, že nám to vyjde společně. Čím se Sára živí nebo co dělá za práci vejšku? Já furt studuju na zemědělce v Praze. Měla jsem letos státnicovat, ale posunula jsem si to, takže budu státnicovat až příští rok. A budu inženýrka. Inženýrka Zorka Horká. Zorka Horká. A pracuju pro firmu s oblečením, která se jmenuje Girls Without Clothes. Názor na mléčné výrobky. Dobrá otázka. Občas takový tabu, že mléčný výrobky, nebo že je lepší nahradit mléčné výrobky rostlinejma. A já si nemyslím, že to je dobrý. Pochopitelně, když to začnete kombinovat, není problém. Ale spousta lidí se vypěstovalo intoleranci na laktózu právě tím, že vyřadila mléčné výrobky, protože jim to napsala nějaká nutriční odborkyně, nějaký nutriční odborník, strašně drahý Alpro jogurty a další věci, měsíc, teda rok podle toho jeli a vypěstovali si intoleranci na laktózu, protože jejich tělo prostě najednou po roce už ji nebylo schopný přijímat. Takže není to podmínka, nestane se to vždycky, ale je tam ta možnost. Takže mléčné výrobky, super zdroj bílkovin, zase záleží co, jogurty třeba, ty mají asi 3,9 gramů bílkovin na 100 gramů, takže to je téměř nic, ale třeba cottage sýry, ty dávám rád takhle v létě, že jo, cottage s rajčátkem, bazalkou, vajíčkem třeba, vosolit, úplně super. Takže, si dáme. Takže mléčný výrobky fakt jako dobrý, super zdroj bílkovin, většinou plný aminokyselinový spektrum, plnohodnotný bílkoviny, super. Váš společný nejintenzivnější zážitek, je jedno, jestli dobrý nebo špatný. Ok, teď vůbec nevím, proč mě tohle napadlo, ale jakoby řeknu Ježiš, první věc, co mě napadlo. No dobře. Nevím proč, ale jak jsme byli v Indii. Hej, tak jestli řekneš to stejný, co jsem chtěla říct já, tak se posledu. Jak spadl takhle po ten vlak. Hej, tak taky. To je úplně... Taky no, protože to Sáru to strašně... Legraci. My jsme byli v Indii, my jsme cestovali asi 2 měsíce po Indii. A na jednom nástupišti, tam ty blázni na těch vlacích jezdí úplně, tam je strašně moc lidí, takže tam jede souprava vlaková souprava a ty lidi tam visejí ven z toho vlaku, jste určitě viděli nějaký prostě takovýhle videa. Úplně. Tam prostě nějaký bezpečnostní, z vlaku. Jo, nějaký bezpečnostní pravidla neexistují. No a tenhle ten chlápek, to bylo v Himalajích vlastně, jo. Jsme přijížděli do, jak se to jmenovalo? No, to je jedno. Himachal Pradesh. Jo, Himachal Pradesh. A vlak přijížděl do stanice, my jsme chtěli odjet tím vlakem a jak přijížděl, tak nějaký chlápek prostě nemohl vydržet asi, než ten vlak za 30 vteřin zastaví a vskočil ven z toho vlaku na to nástupiště, nějak mu to podklouzlo, držel se pořád toho madla a ten vlak ho vlastně stáhnul dolů a teď jel mezi tím perónem a tím vlakem a držel se a teď... Prostě ho to úplně jako... Pohled... Táhnul ho ten vlak a prostě my jsme fakt mysleli, že kdyby se mu tam zamotaly nohy, tak ho to prostě stáhne dolů. Ve chvíli, kdyby ho to stálo dolů, tak je po něm, ale on se držel, vlak zastavil, najednou ty Indové se k němu seběhli, vytáhli ho, jemu paradoxně nic nebylo, jenom jak byl Ind hnědej, tak byl bílej, ty vole, bělejší než my, je úplně v šoku. A ty ostatní Indové ho tam začali rubat, prostě ho tam začali řezat, pohlavky mu dávat, že je debil. A nic mu nebylo, ten naštěstí. Pohled prostě, to bylo přímo před náma, my se fakt stáli a prostě on spadnul a takhle to prostě jelo úplně,
Takže Sáře se z tohohle neudělala moc dobře. To bylo nejhorší možná, co jsem proč, v životě jako... viděla. Jako. Já tady spojím dvě otázky dohromady. Mm-hmm. Tady píšou, neplánujete zase něco podniknout s Jakubem Angelem? A druhá je, natočte prosím Whisper Challenge, mega jsem se u toho nasmál. To bylo dobrý. Takže bylo určitě bylo. S Kubou a s Míšou něco vymyslíme, protože já jsem se už fakt jako dlouho takhle nezasmála, jako když jsme točili to jako video. Jako Whisper Challenge já byla jsem fakt brečela, jako celou tu dobu, co jsme to točili, tak jsme se prostě strašně smáli. Whisper Challenge, podle mě my jsme se to užili ještě víc, než ty lidi, co na to, co se na to koukali, protože fakt to bylo jako prdel. Spousta lidí tam psalo, že no to je mi vidět, že 4.07 si Lišák vytáhl, nebo že nemá zaplý sluchátka. To by nebylo tak vtipný, fakt věřte. A hlavně prostě to by úplně ztratilo ten point. Přesně. My jsme prostě zapli kamery a užili si to, bylo to fakt prdel. Bylo to skvělé. Ale určitě natočíme zase něco takového, protože oni mají králíčka. Jaký máš PR na trojboj? Hele, tak já nejsem nějaký silový typ, takže ani ty silový výkony nejsou nějaký extrémní, ale nejvíc mám 200 deadlift, 170 dřep a 120 bench. Jak probíhalo vaše poprvé, pokud to teda bylo nějak zajímavé? What the fuck? No tak na tohle si nemusím odpovídat. Kolik dáváš peněz za oblečení? Tak schválně, otázka pro oba dva, jo. Já utratím za oblečení, řekl bych tak, 1000 za měsíc. Jakože plus minus, někdy víc, někdy míň, ale vzhledem k tomu, že mám od oblečení od Jim Beamu a od Under Armouru sportovní a já víceméně v ničem jiném než ve sportovním oblečení nechodím, protože jako nechodím nikam do kanceláře, košile a tohleto všechno jsem nějak vždycky dostal a takže jako já utratím úplně minimálně za oblečení, maximálně za boty. Já už chtěj taky moc, ne. Co? Sára jela do Ameriky na... Ježiš, ale tak, protože jsme tam... Sára jela do Ameriky s jedním kufrem a přijela zpátky se 4. Jo, a polovina těch věcí byla pro něj. Ale kulový, polovina baby, těch věcí. Baby, já jsem si nepřivezla skoro nic. No, dobrý. Takže to mi chceš říct, kolik utratíš za oblečení. Nevím, mám, prostě já vemu tu kameru a půjdeme do skříně. Zapomněli jsme těm lidem minulý video ukázat skříň, tak aspoň uvidí skříň. Uvidí jednu skříň, druhou, třetí, čtvrtou, na půdě. V garáži, tak v garáži. To není pravda, já fakt z celý rodiny mám nejméně oblečení. Jako mám toho hodně, to vím, ale už to tak nekupuju tak často. Okay. Tady je otázka, jak a když jste si dali vaši první pusu? Já bych to spíš změnila, jak a když jste si poprvé řekl, že se milujete, protože to je rozhodně zajímavější. Ne, tak počkej, první pusu to vůbec není špatný. Já vám přesně řeknu, jak to probíhalo, jo. Já jsem... to bylo naše asi třetí rande, já jsem přijel na motorce do školy, že jsme chodili na stejnou vejšku a Sára, že mě vezme na vyhlídku, tak já boty na motorku, tlačili mi v něj maličky jako prase, protože byly nový. Říkám, hele, já nemůžu jako moc daleko, ne, to je tady kousíček. No, tak jsme šli a říkám, hele, jako, kde je ta vyhlídka? Ona, no, tady je ta lavička. Tak jsme si sedli na lavičku, takhle jak sedíme teďka. Tady byl jeden strom, druhý strom, třetí strom, ne, jako to ale to nebyla ta vyhlídka, jsi tam ty zabloudila, viď? Jo, já jsem prostě někde blbě uhla a pokud se nechtěla ztratit tvář, takže... Takže prostě zahrála, jakože tady je ta vyhlídka a ty stromy tady vyrostly prostě během 3 dnů. A nebylo tam nic nebylo tam vidět, vůbec nic vidět. Jsme čo měli na stromy. No, ale bylo to dobrý, kecali jsme tam asi 2 hodiny a pak jsme šli na parkoviště a tam jsem zaskoroval, jakože půjdu jsem tam první. Tam jsem zas... No a ještě řekni, první miluji tě. To jsem si neuvědomil, asi, ale to jsme byli nakupovat v Lidlu. Jo. Ale já si to ani nevybavuju, takže to spíš řekni ty, protože já si to nepamatuju. Byli jsme prostě v Lidlu a nějak jsme se tam hrozně prostě něčemu smáli a byl to hrozně jako prýma den, to si pamatuju. A nějak jsme prostě jeli s košíkem, dělali jsme nějaký blbosti a prostě stáli jsme mezi toaleťákama a nějakýma konzervama prostě s kukuřicí a on úplně... Prostě mi tam řekl, že mě miluje a já jsem v tu chvíli jenom si tak jako říkala, vážně poprvé? A pro mě to bylo takový, jakože víš co, prima den, že pro mě to bylo taky jakože prima den a já tě miluju, tyve. A vůbec jsem neřešil, víš co, a Sára pojde, what? Co vás na sobě nejvíc štve? Mě štvalo, když Sára kouřila a teďka přešla na IQOSky, ale štve mě, když kouří IQOSku vevnitř na gauči, protože to smrdí jak spálený ponožky.
to mě štve. A mě štve, když si tady panáček dělá to protein. Viděl, to viděl. A je to na té váze, na který si to měří, všude na lince, úplně, ale jako všude. Až jak je to bílej prášek a máme bílou linku, tak to není vidět, že já se tam bavicky někde opřu a mám a tak napiš, že vím, že má dělat tekutý proteiny, že nemá dělat sypký proteiny, já za to nemůžu. Oslovili tě někdy jiné firmy než Jim Beam a Under Armour? Ty Jim Beam byla moje první ofiko spolupráce na smlouvu, předtím jsem dělal taky ty bartery s pár firmama, ale čím větší jsou ty dosahy, tak tím víc firem se ozývá, ale já nechci brát spolupráce, které jakoby se vůbec nevztahují k tomu, co dělám, takže prostě nikdy bych nespolupracoval s Lenorem a s dalšíma těma firmama. A i mi psalo sportovní oblečení, který je dost známý, ale protože za prvý už mám Under Armour a nechci být tak reklamní banner a nechci být nenažranej, tak Jim Beam a Under Armour mi zatím jako úplně na ty dvě hlavní spolupráce stačí. Ještě ty boty, no, ty by se hodily dost. Když umře krtek, tak už je vlastně pohřbený, nebo co myslíte? Stejně tak, čím víc sebevrahů, tím méně sebevrahů. Náhoda? Nemyslím si. Tak teď otázka. Prdíte před sebou? Ježiš, to bylo dobré. Jsi momentálně spokojený se svojí váhou? Umíš si do budu... Oh, víte čo? Dáme to po slovensky, hej? Jsi momentálně spokojený so svojou váhou? Věš si v budoucnosti, keby si bol mimo přípravy na zápas, samozřejmě, představit nějaký další, nějaký větší objem, keby si vážil 95 až 100 kg za účelem například soutěže Classic Physique? Nejvíc jsem měl 90 a přišel jsem se jak totální knedlík. A jelikož nejsem nějak jednostranně zaměřený, závody už nejsou můj cíl, tak spíš mi jde o to, abych se cítil dobře, abych měl nějaký udržitelný nízký procento tuku, protože jsem přišel, že čím, jakoby, když mám nízký procento tuku, tak se prostě cítím i psychicky líp a i fyzicky jsem na tom líp. Takže si neumím představit, že bych měl. Ani bych nechtěl mít 95 kg ve svalu na svoji vejšku. Protože už bych byl zafuněný, takže ne. Já jsem spoko, tak jak jsem. Takže tohle je asi všechno k dnešnímu videu. Díky, že jste na něj koukli. Užijte si zbytek neděle, zbytek nedělního večera a vidíme se, nebo jestli na to pochopitelně koukáte v jakýkoliv jiný den, tak si užijte zbytek jakýkoliv jiného večera. Tohle je všechno k dnešnímu videu. Sára vám řekne, co máte dělat. Jo, dát like, dát oběd. Dejte oběd večer, dát odběr. Odběr a... A vidíme se zase příští týden. Čus. Ahoj.